Vítám vás u speciálního videa, kde vám s hrdostí představím, jak vznikla nová korunka pro Miss Grand International a tady pečlivě naslouchám představám Táni Makarenko. Pojďte spolu se mnou se ponořit do světa šperkařského umění a zjistit, jak se tahle královská korunka zrodila. Je důležité se před samotnou výrobou dobře připravit a mít jasně promyšlený design, protože právě ten tvoří základ pro každý nádherný detail nové korunky. Tady bude jako druhá perlička. Jo, a tady to k tomu. Ještě nám to Dalším krokem je samotná výroba hlavního designu. Každý kamínek a komponent je pečlivě ručně vyskládán do předem vyhlazené hmoty. A aby to nebylo tak jednoduché, zpracovává se vše ze zadní strany. To znamená, že během výroby nevidíme, jak polotovar zepředu vypadá, což vyžaduje obrovskou preciznost a hlavně cit pro detail. Následně se jednotlivé části korunky kousek po kousku letují pomocí ohně. Tento proces vyžaduje maximální soustředění a taky preciznost, aby vše perfektně sedělo. A tady se konečně díváme, jak vypadá komponent zepředu. To je ten moment, kdy se začíná odhalovat skutečná krása korunky. Jednotlivé části jsou pečlivě navržené a vyladěné do posledního detailu. Postupně je vyrábíme a spojujeme, až se všechny tyto komponenty začnou spojovat do jednoho celku korunky. Každý krok v tomto procesu je nesmírně důležitý, protože výsledná korunka musí být nejen krásná, ale také pevná a dokonale vyvážená. Motivem korunky je designové uskupení křišťálových prvků, které připomíná siluetu sepjatých rukou, tedy symbol vděčnosti a pokory. Tento motiv je doplněn o všudy přítomné volby v podobě mnoha zelených a křišťálových lístků naděje. Perličky se nabízejí jako symbol bojovnosti pro nositelku s krásnou duší, dívku, která dokáže kouzla na všech polích, jež si vybere. Celkový obraz tohoto šperku dotváří stovky třpitivých křišťálových kamenů, které dodávají korunce jedinečný lesk a eleganci. Naše korunka Grand Crystal Charm pro mě představuje půvab a kouzlo mladých dívek, které se ucházejí o titul královny krásy, ale také jejich křehkost a sílu a zároveň vznosnost a noblesu. Jsem přesvědčená, že mnohé z těchto soutěžících dokáží nejen posunout sami sebe, ale taky něco zcela zásadního ve světě. Znovu a znovu ladíme detaily korunky, protože každý prvek musí být perfektní. Během procesu se neustále radíme a také posíláme náhledy Táně a Samovi, aby i oni mohli sdílet své připomínky a vyjádřili se k celkovému vzhledu korunky. Je to týmová práce, kde každý názor hraje roli, aby výsledná korunka splnila všechna očekávání. V této fázi vkládáme perličky, aby se ověřilo, jak ladí s celkovým dojmem korunky. Zjišťujeme, zda jsou symetricky rozmístěné a zda nepůsobí příliš přeplněné. Tento krok je klíčový proto, aby byla korunka harmonická a elegantní. Vypadá to, že jsme všichni spokojení, takže můžeme pokračovat s dalšími postupy na korunce. Teď je třeba korunku správně vypodložit, aby byla pevná a stabilní. Následně také odletujeme její tenké části, což vyžaduje maximální preciznost. Korunku pečlivě umyjeme, odmastíme a vydrbeme do naprostého lesku, abychom ji připravili na postříbření. Tento krok je důležitý, protože kvalitní příprava zajistí, že výsledek postříbření bude zcela dokonalý.
A zde je mistr galvanizovny, který se postará o to, aby naši korunku postříbřil pravým stříbrem. Pomocí mnoha složitých technologických postupů přetvoří výsledek na něco opravdu výjimečného. Sami korunku mnohokrát vyzkoušíme, abychom vše odladili do dokonalosti. A nyní přicházíme k poslednímu výrobnímu procesu lepení titěrných kamínků a perliček speciálním lepidlem s velkou odolností. Tento krok je klíčový, protože musíme zajistit, aby všechny detaily byly pevně připevněné a odolné vůči jakýmkoliv vlivům. Každý kamínek a perlička přidávají na krásu a lesku korunce a proto je důležité, aby byly na svém místě s maximální precizností. A nyní je korunka hotová, připravená na tiskovou konferenci Miss Czech Republic, kde bude moci zazářit v plné kráse. Je to okamžik, na který jsme všichni čekali. Ty to podržím a ty budeš mluvit o korunce. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Jak se vám líbí? Světových soutěží, které ji budou mít. Malou zmínku ještě si dovolím, že nově jsme i zapsáni jako nositelé seznamu kulturního dědictví UNESCO. Děkuji. Veronika Biasou se stala vítězkou a hrdou nositelkou naší korunky Grand Crystal Charm firmy Chenier Bijou. Její elegance a charisma jí vynesly až k vítězství a jsme nadšeni, že právě ona nyní reprezentuje naši republiku na světové soutěži Miss Grand International v Kambodži a Thajsku. Tato korunka není jen symbolem krásy, ale také silné osobnosti a já si jsem opravdu jistá, že Veronika je skvělou ambasadorkou.